vyhlasovatelný plámec ceny vyhlášení. No tak věděli jsme, že to tady nebude jednoduchý zápas a vzhledem k tomu, že máme velkou marotku a plno zraněných hráčů, tak jsme měli trošičku problém ze začátku dát dohromady sestavu. Povolali jsme nějaký dorostence a přišli nám pomoct kluci z Bčka. Samozřejmě věděli jsme, že Chalupice body potřebujou a že budou bojovat a rvát se. Trošičku jsme tomu přizpůsobili nějaký hru, že jsme teda se snažili dobře bránit, aby jsme nepouštěli do nějakých velkých šancí. První poločas jsme bohužel neproměnili nějakou šanci, což nás mohlo mrzet, ale naštěstí to dopadlo pro nás dobře a vezeme si tady o 3 body. Tak dnešní utkání bylo pro nás smolný, když jsme první poločas jsme nehráli moc dobře, navíc jsme v závěru inkasovali a pak se nám podařilo vyrovnat, ale bohužel jsme nevyužili převahu jednoho hráče v poli a nechali jsme si vyloučit brankaře po špatně vyhodnocené situaci, kde byl pozdě a z penalty jsme dostali do gól na 2-1. I přesto všechno jsme se ještě vytvořili šanci, kterou jsme bohužel v závěru neproměnili Pepou Masnerem. Tak my jsme sem přijeli s tím, že jsme sledovali tabulku, věděli jsme, že jsme se propadli ze 4. místa na nějaký 10. místo, ty mužstva pod náma všichni bodovali. Jeli jsme sem s cílem prostě bodovat. Minulý zápas se nám zranil klíčový hráč Sedláček. Martin Novák dneska nebyl k dispozici, máme to tady doplněný dorostencema, takže 3 body dneska super, hrajeme vepředu, příští kolo hrajeme doma, takže když to takhle půjde a budeme hrát tím srdíčkem a budeme bojovat, tak si myslím, že ty body budeme dělat a budeme takový ten černý kůň soutěže. A tak z našeho pohledu utkání asi nakonec nešťastný, myslím si, že celou dobu jsem byl lepším týmem, navíc nám pomohlo vyloučení soupeře po našich nějakých zbytečnostech, ale jsme jim to vrátili stejnou mincí, kdy po nějakým špatným dorozumění jsme udělali chybu ve středu hřiště z toho penalta. Samozřejmě Žíža jako zkušený proměnil 2-1 a pak už jsme se do toho vápna nedostali a bylo to spíš povápno z naší strany, konkrétně já tu poslední šanci asi na 2-2 to bylo jasný. Bohužel, když člověk netrénuje, tak nemůže dávat goly. Změnilo se to hodně, chci za sebe říct, že trenér Vašut, když odešel za lepším, tak mu přejeme hodně štěstí jako tým. Na druhou stranu přišel Martin Nouček, super chlap, pomáhá nám na trénincích, snaží se s náma dělat veškeré kombinace, učí nás určitou taktiku, to za trenéra Vašuta moc nebylo. Tým za ním šlape, je to prostě jakovej srdcář a myslím si, že Zbraslav udělal dobře, že angažoval takového chlapa. Tak Michal je výborný fotbalista s velkýma zkušenostma, řídí si výborně tu obranu, samozřejmě pro ty kluky, pro ty mladší je to veliký vzor a měli by si z něj brát příklad a učit se od něj. Zaplať pámbu, mi to tam padá, ono taky přijde čas, kdy už mě ty golmani začnou vychytávat a oni už asi vypisují nějaký soutěže mezi sebou, ono to je těžký, ono se to nezdá, ale je to vždycky po psychice a když se jde za těžkýho stavu to kopat, tak ty penalty, tak I když si říkám furt, že jako nějaká zkušenost nebo něco, ale ta nervozita tam určitě je. V kabině je to určitě vyřízený, jsou to prostě věci, které nefungovaly, řeknu, z obou stran, tak se to nějak muselo vyřešit. V X týmech dochází k takovým změnám, hráči to někdy vemou víc, někdy to vemou míň, vedení se o to postaralo, je to samozřejmě honička, asi podzim bude velká starost udělat nějaký body. No jak start to poznamenalo tak, že v současné době máme 4 body, a což je hodně málo a přestupový okno už skončilo, tak bohužel musíme hrát s tím, co tady máme, ale věřím tomu, že když budeme hrát tak, jako jsme hráli v těch 10 lidech dneska, takže jsme schopní ty body dělat. No. Pokud budeme kompletní, tak věřím tomu, že bychom do toho 5. místa měli být a samozřejmě bychom chtěli být co nejvyš. Myslíme samozřejmě na tu bednu nahoře, což by bylo pro nás asi krásný. No tak jsme s ním smířený, no tak říkám, teď to musíme nějak ten podzim dohrát s dostatečným počtem bodů, aby jsme tu záchranu nějak zvládli.